A já jsem Aki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, a ne, to nejsem já. O, trošku je podobnej. Dneska tady máme Betty, máme tady Story, alias Escape, budeme tady utíkat opět z nějakého prostředí, kde jsou děti. Jak neobvyklé, ale těším se na to. Ježíš, co to máme na sobě? No to je jako kdyby jsme byli připravení prostě někam jít a něco prozkoumávat, viď? Já nevím, počkej, jak zapnu tu svítilnu. F-ko. Jo, F-ko, vidím F-ko to. Dej. To je hustý, to je teda trošku jak když jsem byl nějaký rolesce nebo něco takovýho, jo. A R-ko, nevím co to držím, to je prak, tím budem střílet, aha. A ještě máme i jetpack, čum, to má jako zlahový. Ožišmarja, dobře. Jdem se o to vrhnout. Přímo to má první jako kapitola. První, to má víc kapitol? No zatím ne, zatím jenom jedna tam je, ale doufám, že do budoucna jich tam bude víc. Ale no, tak okay. To se rozhodně dozvíme. Po případě máte to v popisku videjka a když tak hoďte like. A teď máme nějakou cutscenku, kdy moje postava běží, respektive asi do toho tam, kam chceme jít, jo, kde to budeme jakoby prozkoumovat. Hudba tam je, dala jsem to úplně i nejvíc na svář, že tam bude padací dveře. Ale není to až tak nás, takže Roblox mám ještě na polovinu, takže doufejme, že tam teda něco bude. Ježíš, tenhle ten koberec miluju. Dobrý, my tak jsme... Tak jako malý jsem to miloval. Jo, jasný, to nás nezajímá, jasný, tutoriál svítilo, ano, ano. Tohle je jak prádelna. Musíme no, tam... No, víceméně, jinak počkej, tady máš dokonce i třeba máš, můžeš otvírat tyhle ty věci, já nevím, jestli to máš otevřený. Nemám to otevřený. Tam je... Protože jsme získali nějaký gem, nevím jaký gem, ale jaký gem, jo, jdeme tady, teda nežené, hustý, jak je fakt černota. To jo, no, a jinak prosím tě, dole vpravo máš takový papírek s šipkou a tam máš vždycky jako úkol, co máš momentálně za úkol. Jo, to vím, to se mi tam ukázalo, no, jasný, to se musí vyškrtnout. Otevři tady to. Tam byl duch. Jo, no. Tam byl duch. A nějakou... Mutací věc jsem získal, teď nevím, tam, co to jako já bylo. Já tam měla ducha a pak jenom pár ty klínek, mám i dokonce i spin. No, já jsem z toho dostal jeden diamant nějaký. Já nevím, já to teďka jdu dát a uvidíme, jo. Řekla bych, že tam asi nic moc... Jo, zůstalo to přímo na černý čáře, ale dostal jsem speed soda krát dva. Aha. Nevím, co to tady, očividně. Dáme zase Ečko a jdeme pokračovat dál, můžem tady... Ne, tady ne... Maky, no. Můžeš mi říct, kde seš prosím tě tyhle, pojď se podívat sem, jestli to tam vidíš taky. Tamhle v dálce, tam je Trollface. Jo, je tam, ale s červenou pusou. A hlavně jako proč tam je, nevím. Ale no. To nevím, ale tak jako proč ne, že jo, někdo má rád takovýhle kravinky. Jdeme dál, jakože musí se nechat, že to má strašně zajímavou texturu. To je tma jak hovado. Jo, je škoda, že tady není nic světla, že bychom si to jako víc prohlídli. Tady je plagát, pocipat na tu učitelku. Počkej, kde? Tady, plagát, tejhle, tady. Já tam nevidím, jako vidím polovinu obličeje, jo, moje postava, jak to nevím. Ale je tam prostě jako žádná bolest, žádná síla. Aha, tady si my můžeme teda něco použít, my máme teda daný ten... prak, který tam je, ale může tady mít slime ball, nějaký klaunovský, ty, dobře, celkem do zbraní samozřejmě, ale jetpacky takhle může, Tady mám nějakou minihru. A tady je shop, minihru, počkej, dobře, jdu dál. Co je tohleto? Já mám problém, já jsem si to dal sam... Ježišmarja, já nemůžu nic dělat teď, no. Tak teď nevím... Počkej, ale já teďka to taky budu dělat. Jo, dobrý, já jsem dal confirm, dobrý. Já jsem to měl ne, z první tak osoby, nemůžu. Tak to neměj z první osoby, prosím nemám tě, jo? Nemám to z první osoby, ale já to chci... Jako... až teďka, dobře, teď už to mám z první osoby. Musíš na to naklikat všechno a pak dáš Ečko. Máme světlo, konečně! To jsem teďka nepochutila, já jsem tam klikla teda hodněkrát a úplně mi tam bouchalo srdíčko, že jsem trošku myslela, že dostanu jako elektrický šok, jo, ale... Dobrý, tak nějak jsme to udělali, nevím jak, to nevadí. Teďka se nám to přibližuje, že nám to asi představí obecně tenhle ten celý program, nebo tuhletu celou budovu, respektuje naší Betty možná. You unlock, nám se otevřela teda tělocvičena, jako je dost pofiderní tělocvičena, všude tady zatejká, ale dobře, celkem hezká podlaha. 3 tásky musíme udělat, okej. Okay.
jsem... Jo, tady dokonce máme nějaký timer, mi to teďko ukazuje. Jo, je 2%, 3%, ježišmarja, počkat, no, ty, koukám na to. Můžem tady i trénovat i nějak, nebo co to? To je, a jo? Aby jsme byli rychlejší, dobře, to asi ne, ale tak to zjistíme. No s tomu teďko jako nerozumím, co tady teda všechno máme tě, když má, hlavičku, mi se otevřeli první dveře. Jo. Co to je? Něco s prakem? A? Vůbec? Teď už to mám taky. Prak, ano. Co to znamená? Mně se tam otevřely nějaký dveře. Zatím taky nechápu, ale dobře. Modrý dveře se nám otevřou. Ven do buď sticha, to ještě nevím, ty vole. Dobře, dobře. Člověk chce tady něco točit a nemůže. Jo, my uvidíme úplný prd. Máme tady agenta Pabla. To je dobrý jméno, Pablo. Dobře, nic. A mě jaký divnej teda, jako nevím, jak má... spíš pan vajíčko. Jo, no, jako jo, tam byly nakreslený vajíčka, jo. Celkem to, že dobře vymagený to má, jako představě, jo, chápeme se, musíte se podívat z obou dvou stran, že jo, jak vypadá co teď. Ježišmarja, jde po nás. My ho musíme zabít, zabo. A jak to mám dělat, počkej, Erkem. Má střílej, ne, Erkem. Už střílim, ano. A teď by mě zajímalo, jestli střílíme všichni pospolu, ne, střílim jenom já, okej. Okay. Jo, ale má nějakou, má blbou mušku v celku. Má nějakou pušku, no, my máme prak, tyjo, my si vem, že ho zabiješ prakem, tak co to jako, jako je? Jo, no, a on má brokovnice, ty jako, tak jako... Poměrce na celkem špatná. Mám ho poražený, jo, a nevím, co to teda jako bylo, když jsem ho teda porazil. Okej. Okay. To já si s tím zajímavý. Za chvilku mám ještě stovku před sebou, takže chvilku, bohužel Venda to bude mít rychlejší, takže Vendo, zdrž se komentáře, protože sakra. To celkem nepraktické, když mi tady všechno vyspoileruješ a já prostě pak už nemám co komentovat. Dobrý, máme teda 25%, čekáme do 50% v podstatě a já bych si klidně jako šla zacečit, nebo něco takového, že jako když to tady bylo k dispozici, ale upřímně teď nevím, kde to jako... Kde to bylo k dispozici, jo, chápáme se, no to nevadí. Vlezem... To už bylo tak rychlý, těch 50%, já jsem to tady chtěla projít. Dobrý, mám tady nějakou elektřinu. Jo, budeme muset nahodit prostě pojistky. Generátory i pojistky a všechno možný, teda jako nevidím tady vůbec nic a je to pěkně na prd teda. Dobře, jako. Pane, budeme se muset rozsvítit naší, naší, jo, tady máme ano, on off, jasný, je to na offu, potřebujeme to na on, zároveň tam teda ty pojistky a zapneme si svoji lanternu, naše světlo a jdeme dál. Teďka nevím, kde se to jako pořádně upřímně jako nachází, jako kam máme chodit. Já taky nevím, kam máme. Ale já vůbec třeba taky nevím, kam máme jít. Generátor. Jdem to tady projít, protože já to taky nevím, jo. A ono to tam jako asi možná nahoře. Nevím, tady nic. Nahoře nebyl. Nic nebylo, já jsem tam byl teďko. A jdem tady do těch dveří, protože fakt nevím. A jestli to tady jako mám hledat po mapě, tak to fakt jako dělat nebudu. A nebo možná jo. Jo, počkej, tady něco, že electrical room. Možná tady to někde bude. Ale tady jsme jo. Aha. Oh, dobře. Takže tady budou možná menší jumpscary. Možná to se máme jsme nepočítali. Tady jsem teda nahoru, nemusím na druhou stranu, no. Oh, dobré, no tak aspoň jsem rád, že Makina jde teďko první. A že tady... když tak bude vidět, kdy ten jumpscary je, jo. Super. Taky to jdu teďko udělat. Ježišmarja, já nevím! Bože můj, teďka tam něco na mě vyskočilo a já nevím, co mám dělat! Co tam máte lidi dělat? Očivně to asi já to jenom zadilo, klikám co nejrychlejc teda. Jo, tak já klikala pomalu, dobře. Já jsem umřela, mám ještě dvě srdíčka. To fakt jenom? Jo. Ano, máš tři srdíčka a zabil mě ten modrej, ta příšera modrá, která tam proběhla. Dobrý, tak jdeme ještě jednou, to najdeme, aspoň víme, kam máme jít, že jo? A teda budu klikat o život a budu se snažit, jasný, takže tím pádem to srdíčko naznačuje to, že vlastně musíme být rychlejší. Stačilo jenom to modrý? Jo, a řeknu ti,
když to bude to srdíčko hrozně moc rychle bít, tak vpravo můžeš dát exit, že z toho vylezeš a ty dráty ti tam zůstanou jako okay. spojený. Jo, vidím. Jenom to srdíčko se uklidní, takže můžeš to takhle ochcat. Chci, rychle! Běž pryč! Chybí mi, jedna mi chybí. Tak, ještě jedno. A, mám to. Otevřela jsem, teda rozsvítila jsem, ne, otevřela jsem, ale rozsvítila jsem. Jdeme teda dál. To vyskočím? Jo, vyskočím, já mám vlastně ten jackpack. Na to by člověk zapomněl. Tady to teda zmašknem nahoru, mám jo. to a dávám Ečko. Jdeme dál, zapínáme si lanternu, protože houby vidíme. A jdeme teda dál. Tady do nějaký šachty, já teda přeskočím, nevím, jestli tam vůbec něco bylo, ale to nevadí, tady to otevřem. Teďka jsem měla pár tyklin. Ale tady ten jeden duch jako ukazuje, zase můžu open, a zase nějaká zelená, nevím co, nějaká wooden něco, jdeme dál. Kostičku, no, a ještě tady získala. Máme teda jednou. Klikáme, jak važovat. Mohlo by to být rychlejší teda, ne, že ne? Dobře, jdu zpátky, exit, rozsvítíme se, uklidíme se, si je to rozdejchat, jo, a jdeme teda dál. Klikáme jako život, tak, jedna... mám to. Aha, já taky, a rozsvícuju, dobrý. Jako, no. chápu, většina lidí nemá rádo tmu, já se vůbec nedivím, a je to takový, je to celkem dobrý, jak vlastně vám, jakoby buší to srdíčko, že vám to jako upozorňuje, že úplně, hej, kámo. Kámo, ta tvoje postava něco se bojí, děje. Přesně, jako fakt dobrý, to je mají jako vymakaný, to se musí nechat, tady je jedna díra, tady je druhá díra. Ježíš, já zapomínám, že mám ten jackpack, sice on je takový jako trošku k prdu, protože se vám to hned vypotřebuje, ale to nevadí. Já, něco nám tady, jo, nemáme, jasný, musíme udělat ještě tady. Fuh, máme to, krása, Ečko, klikáme jako život, modrý, máme... Musí tam být čtyři, já většinou zvládnu takhle tohleto, zvládnem ještě jedno, ne, jdu pryč. Uklidíme se v klidu a můžeme klikat dál. Chybí nám vždycky to poslední, jakoby já nestihnu, nevím jak je na tom Venda, já většinou zapomenu to tak poslední. Tak nějak, já jsem taky vždycky to poslední nestihnul, vždycky si na to dám taky tu pauzičku. Ano. Ale já jsem spadl teď dolů, jo, takže já musím jít zase celou tu cestu zpátky. Vážně, ale já nevím, my sbíráme po mapě ještě ty krychle s nějakýma písmenkama. Jo, nevím, k čemu to ještě bude, zatím no. přesně, nevím za taky, k čemu to je, tyjo, tady celkem tma, tyjo, hustým. A hlavně já mám dva zatím. Já mám tři, tady získáš pak třetí, takže v pohodě. Tady jsou nějaký věci, tady to otevřeme. Jo, kde seš ty? Ty už jsi šla dál za ty dveře? Jo. No, ty aha, tam, já tady čekám na tebe. Asi, no ty jsi tam spadnul, si říkal. No to jo, ale čekal jsem na tebe, jestli náhodou to ještě nemáš třeba, že jo, to máš říct. Tak sorry, když padáš, tak jdu, ne? Tak, tady jsme teda otevřeli další dveře, tenhle ten nám před náma uteče, my se tady můžeme podívat na kočku a psa, kteří jsou kamarádi, skvělí. A tady jdeme něco otvírat. Nic tam není. To je ne. gift shop, jo. Tam to nás nezajímá. Celkem hezký stolky, nebo jako obecně jakoby jídel na to asi pravděpodobně je. A vypadá to vcelku dobře, jinak absolutně nevím, k čemu jsou zatím ty fialové butely. Jo, to taky nevím, no, to taky říkám, že by nevím. To k čemu chtělo. Spít soda, no to určitě. Kudy máme jít? Vůbec to... nevím. To přeskoče, pojď. Přeskočit? Jo, přeskoč to. A, další písmenko. Máme máš. Čtyři. Okej, okay. taky tady už dáváme mám. Open. A tady, zase tady je ten modrý, jasný. Já typuju, že nás pak někde bude nahánět, jo, nebo něco v tom smyslu. Kvůli tomu, že je to takový podezřelé, jak vždycky jakoby před náma uteče, jakože se zalekne, zároveň nás i provází vlastně někam, kam se asi máme pravděpodobně dostat, ale pak si myslím, že na nás buď vybavne, nebo nás bude nahánět, nebo něco takového. Ježíš, co je tohleto? Ještě další jídlo, kostička tady. Dík. Žma, co to je? Nevím, ale tohle nás bude zahánět, si myslím jako. To je creepy jak svině. Já radši nejdu k tomu, já jdu dál. Ježíš, je clown! No, ježíš, ale je to creepy jak hovado. To je divný. No, vyfotil jsem si ho. Vyfotil si ho, tady jdem za Davidem. A? Ano, už se to probudí. Bude za náma! Já se neslyším ho, teda slyším ho, nevidím ho, jo? Jo, už to vidím. Ježíš, no tak to je hrozný, jak nevidíte. Já si, jdem blbě.
On jde za mnou, furt! Ty to bylo strašně rychlý! Mě dal facku. Na mě taky dal flákanec, už mám jenom jedno srdíčko, já to nedodělám lidi. Haj. Já mám dvě ještě. No, ano. A ty to bylo strašně rychlý, to se nedalo. Vždyť já jsem šla furt, stejně dvojitýva jsem držela furt, tak nechápu, kde se stala jako chyba, no tak jdeme ještě jednou. Jdeme. Musíme to zvládnout, hlavně tam byl největší problém, protože já jsem skoro vůbec nic neviděl, že kudy mám jít a podobně, no. Já teda jo, ale jako nepřišlo mi, že bych se jako zasekla nebo tak, tady maximálně trošku, ale to nebylo nic hroznýho, to abys, tvé, a on je ale fakt jako rychlej. Dobrý, teďko už vím, kudy mám jít, dobrý, furt jdu, dělej. Bože, já už to slyším, jako, a dobrý jsem na konci, tyhle, tak my jsme celkem umřeli jako brzo, nebo teda kousek od toho. Ježišmarja, tahle ta roule, ježišmarja, a teďka jsme v kulička. To byl klaun očkatej to klaun byl. Klaun očkatý to nevím. Plastic ball, my tam budeme něco dát. Jetpack budeme používat, okej. Okay. Sice my jsme ho už jako používali, jo, ale to nevadí. Budeme tady Já mám plastic ball, kam to mám dát? Tam na, do rukou to budeme dávat. Jo, já jsem jedno dostal. Jsem jedno našel tam v těch kuličkách, víš? Já, tak tam jsem ještě nebyla. Je. Yeah. No tak to tady bude trošku horor, jako nestom něko. A mám plastic ball, mám. A jo, tady mám dal písmenko. Jsem, máme tady dva, tři... Tři asi mám ještě najít. Je to možné. A kde jsi ho našla, nahoře? Jo. Tyhle, vy si tady můžete dostat až tak daleko. Pustí. Já tady potřebuji potom nějaký nůžky. Nůžky? No, mi to tady psal, že potřebuji scissors. Počkej, tady něco. Jo, to je přesně ono. Cool, projdem to teda někam jinam, třeba. Já jsem to nějak obešel, vůbec teda jako nevím, kde jsem, ale... Jako... Co tady? Je hrozně blbě vidět. Ne, úplně šíleně, ale jako chápu, oni to takhle udělali, aby si z toho měla prostě ten pocit. No jasný, ale jako je to fakt hodně blbě vidět. Dobrý, tady zase něco otevřem, tady otevřu dveře a jdu teda za Davidem. Počkej, tam zase prošel ten modrej, fuj. Fuky. A tam nemám jednu tu, jednu Ten modrej, mně přijde, že to je něco takový jak creeper nějaký. Jo, no možný to je, to je začarovaný dítě. Cože? Přemýšlím. Aha, tady... Dobře. Tady může mít. Vůbec nevím, kde se nacházím, ale to nevadí. Já teďko taky nemám právě, prosím tě... Jo, teďko on mi tady prošel. Mám dva balónky. Tady mám zase elektřinu, takže... dělám můžu. No to je furt naším cílem, že máme udělat právě elektřinu si vám. Světlo! Dobrý. Nějakou vlajku jsem sebral. Vlajku? Jo? Já jsem tam vyskočil někam nahoru, ještě jsem tam sebral nějakou vlajku, nevím, světlo. Čím mi to je. Budíš, světlo, tady jsme všechno sebrali, dobře, kam teď? Oh, jsem nahoru, hele, další písmenko, tady to vezmu. Jo, tady jsou ty pojistky, no konečně. A tady jako můžu vlíst nahoru, nebo kam? Tam ne? Tak se jako mám vrátit? Je tamhle se jako, co, jak se tam jako mám dostat? Tady možná přes tohle. Tady jsou další pojistky. Konečně já mám světlo. Jo, ale ono je blbý, že to světlo není, jak to říct, není všude, že to je vždycky jenom na určitých místech. Jinak vlevo jsem si všimla, že máte teda napsaný, co jsme zatím všechno sebrali. Máme dvě kuličky, pak nějakou tu vlajku, co Venda říkal, a 8 písmenek. Jo, ty taky už teď opravuju. Jsme se chtěli zavřít ty do skříněk, skvělý, to jsem fakt nechtěla. Dobře. Tady jsem otevřela teda asi poslední svoje dveře. Dobře, jdem další šachtou. Nevím, nemám páru kam jdeme. Je to taky hodně chaotický. A, někam jsme se dostali. A, patky do těch kelzeš a já budu přikat. Tak, přikat. Počkat. Já jsem teda udělala všechny ty... Já jsem udělala všechny ty elektřiny a teďka potřebuju 4 baterky. To jsme viděli někde po té mapě, že jo? Ale... No já to nechci říct, no kde to máš sebrat teď? Tam byly po mapách, byly vlevo a takhle, tam byly v takových jak
přesně, jako kdyby to vypadalo, kdyby tam mělo být hasící přístroj. Jinak teda já teda měl jenom dvě kuličky, my jsem za tu dobu teda sebral, já tak nevím, taky kde jsou teda ty jenom zbylý. Dvě. A hlavně nevím, jestli se do té lokace teda potom dostaneme nebo jak, no. Ale nějak se tam budeme muset, podle mě to tam ještě budeme procházet, protože tam jsme to ještě neudělali, že jo. A navíc podle mě tam budou i ty baterky. Takže jdu tam. Jako tak, cool, že vlastně, co si budeme, my jsme furt v jedné budově, což je mega cool a musíte furt procházet tím stejným, všimli jste si toho? Jakože jo, vždycky je to úplně totálně jako jiný úkol a jdeš jinam a všechno, jo, že jo? Ty vole, a to je co, prosím? Tam na tebe něco skočilo? Tady nějaký červený týpek, co tady chodí. Aha. Řekla bych, že David umřel. Kde máš červenýho týpka? Tady. Ježiš, a jo. A to se mu máš vyhnout? Ty se mě nemohl dotknout! A já jsem umřela. Tak to jako rypno. Tak mám to asi natáčet, nebo já nevím. To asi nemá smysl. Já bych to viděla tak, že pokud se vám to bude líbit, tak to dohrajem. Já to chci dohrát, ale... Jako Robux si za chladíčko dávat nebudu a Jemmy nemám. A chápeme se. Takže pokud se vám to bude líbit. To pak budeš hrát od začátku. Jo, budu to hrát klidně od začátku, alespoň už budu vědět teda co, ale chci to dohrát. Pokud se vám to líbilo, hoďte like a my to zkusíme s Vendou dohrát, protože to mělo celkem dobrý potenciál a celkem mě to jako bavilo oproti ostatním, že jenom někam jdete a to je váš cíl, což tady musíte nad tím přemýšlet, hledat a tak, což bylo fakt mega dobrý. No, zároveň to mělo takovou tu hororovou atmosféru, takže doufám, že se vám to proto jako líbilo, párkrát jsem se tam i lekla, přiznám se, bylo to takové nečekané, ale my se uvidíme snad příště, snad i u tohleto, pokud to teda budete chtít, abychom to dohráli, uvidíme se příště, mějte se krásně a čus. Čus.